Vydat se do práce na kole se dá i tady v Praze, dá se to v mnoha českých a moravských městech a myslím, že postupně se podmínky pro jízdu na kole do práce nebo do školy zlepšují a myslím, že to navíc je třeba i docela dobrá forma duševní hygieny si ráno na jednu stranu trochu máknout, ale na druhou stranu si třeba taky odpočinout a správně si poskládat myšlenky před celým tím dnem. Besip se zapojil do dnešní akce Do práce na kole nejenom tím, že jsme na kole přijeli sem na ministerstvo. To kolo využíváme po městě dneska celá řada lidí. Zároveň ale také jsme motoristé. 66% Čechů je vlastně zároveň cyklista i motorista. A právě tomu se věnuje i naše kampaň Dám respekt, kterou máme i tady. A jsme moc rádi, že jsme se mohli takto spojit s touto výzvou, aby lidé jezdili do práce na kole, ale aby jezdili co nejbezpečněji. Ze strany cyklistů to znamená být dobře vidět, mít na všechny potřebné odrazky, jakmile je ta zhoršená viditelnost, tak mít zaplé i třeba zadní světlo, nejenom když je skoro tma, ale i v šeru, když je déšť a podobně. Být maximálně viditelný pro řidiče aut, nosit přilbu, a dávat velký pozor v těch křižovatkách, kde máme nejvíce těžkých nehod, abych měl oční kontakt s řidičem auta. Motoristé na druhé straně by neměli vnímat kolo jako něco, co na silnici nepatří, ale jako účastníka provozu, se kterým mají počítat a dávat na něj pozor a snažit se vyhnout těm situacím, které ho ohrožují. Zvláště v těch křižovatkách opravdu bedlivě sledovat, jestli ten cyklista se nekříží s jeho trasou.